V dnešním videu budu hrát znova Tower of Hell. Ale ještě předtím, než začneme, tak pro vás mám ultra speciální challenge. Pokud do příštího pátku hitneme 1000 odběratelů, tak udělám soutěž o 1700 Robuxů. Takže nezapomeň tohle video sdílet kamošům, kamarádkám, mamce a taťkovi, ale já už nebudu dále zdržovat a jdeme na to. Takže čau lidi, tady Vondic, no a já vás vítám u tohle videa, no a jak vidíte, tak dneska zase budu hrát Tower of Hell a dneska už to konečně dohraju, to vám slibuju, jinak to prostě budu hrát do, já nevím, do konce prostě tohle dne a jako nevím, ale prostě dneska to už musím dát, jinak jsem fakt špatný a to já nejsem, už to sice natáčím jako třetí díl, ale to je jedno a teď vůbec třeba nechápu, jak to, jo, aha, já musím proti směru, OK, takže já musím takhle v protisměru skákat a musím se dostat na druhou stranu, asi. Jo, musím se dostat na druhou stranu, takže jdem to vyzkoušet. No a dneska už to teda bude poslední díl Tower of Hell, protože už jsem natočil dva díly a furt jsem to jenom, ale dneska už to konečně dám, takže už to dneska bude asi poslední díl, jedině, že by se potom zkusili pro Towers, ale to bude podle mě ještě větší nářez než tady tohle, takže to asi úplně nechci dělat, no ale uvidíme, třeba to někdy zkusím a natočím z toho video a já už jsem tady, ne, ach jo, já jsem spadl úplně u konce už, ale to je docela těžké skákat proti směru, protože vždycky musím si to tak načasovat, abych to nepřeskočil, tak. Hop. A sakra, tyjo, to je nějaké těžké toto, to se mi vůbec nelíbí ze začátku. No tak lidi, jako myslím si, že to zatím vypadá bídně, já tu skáču už tak 2,5 minuty, 3 minutky a furt jsem nedal tady tohle. Ale teď se blížím a teď se to dal, to. Já jsem nějaký hacker, já jsem teďka nemluvil, soustředil jsem se a teď když začnu mluvit, tak se mi to jako povedlo, no to nechápu, ale nevím vůbec, co mám teďka jako dělat, co to sakra bylo. No, tak to jsem moc nepochopil, ono to, jak kdyby se to zastavilo zrovna, když jsem vyskočil, to bylo tak docela zvláštní, ale to už rozhodně nestihnu tady toto za 2 minuty, takže uvidím, co bude další mapa, no. Tak, už se mění mapa lidi, takže koukneme se, co to bude a OK, to by bylo zajímavé, to by nemuselo být tak těžké, ale to říkám pokaždé, takže radši to nebudu říkat a jdeme hned na to, takže tady, no už jsem spadl, tady musím vyskakat na tady těchhle plošinkách, tady si musím dát pozor, protože jinak spadnu úplně dolů, no zase jsem spadl úplně dolů, takže tak, hop, tak teďka tady, hop a tady, super, mám to, tady jsou zase pásy nemám rád, protože tyjo, mi vůbec nejdou, no, a jo, zase jsem spadl, no pásy tyjo, ty mi fakt nejdou, ale teď to už zvládnu, teď si věřím. Takže tady to vyhopskám po těch plošinkách. Teďka tady jsou ty pásy, takže na ty si musím dávat pozor. Boom, hop. Jo, super, tak. Hlavně nezastavovat. A super, mám to. Tady jsem ani neviděl, kdo mám skočit, ale skočil jsem tady, kde je nejvíc lidí, takže... Joj, to byla blbá chyba lidi, ale já jsem říct, že jsem skočil tady, kde bylo nejvíc lidí, jinak jsem vůbec neviděl, tak to bylo takové docela lucky, takový lucky jump, ale teďka to vyskákám znova, protože tady tu část už jsem se celkem naučil, mi přijde, jsem vyskákal teďka po třetí, takže tak, super, boom, a teďka tady tyhle čtverečky, já nemám rád skákání na také malé plošinky, to mi fakt nejde se nasměrovat, ale toto nebylo zase až tak těžké, protože to není zase až tak malé, ale uvidíme, co bude dál, tady je nějaký spinner, to bylo hodně rychle, lidi, teďka ještě tady je jeden spinner, tak, hop, Jajajaj, tak to bylo hodně těsné lidi, tak to bylo šíleně těsné, ale zvládl jsem to, ne, ach jo, spadl jsem dolů, ale nevadí, dám to znova lidi, tak super, dal jsem to lidi, tady tohle bylo úplně strašně těžké, tady to poslední kolečko, ale zvládl jsem to, no každopádně jdem tady dál, no a uvidíme, co tu je, obskoky, OK, obskoky,
ty už jsem s Dalem trénoval na nejtěžší mobičku na světě, ale ty tady jsou hodně těžké ty obskoky, tady jsou fakt šíleně těžké, hlavně tady tenhle, ten byl strašně těžký, no tak to bude ještě sranda lidi, to bude ještě sranda tady tohle video, no ale uvidím, jestli to zvládnu, jako tohle bych teoreticky mohl zvládnout, protože už jsem byl docela vysoko a ještě zbývala, já nevím kolik zbývalo, ale možná to zvládnu tuhle mapu, pokud tady nikdo nedá časovat na 10x rychleji, jo, a já nebudu mít potom čas, ale snad to nikdo neudělá, protože takové lidi nemám rád, jo, protože to akorát kazí ostatním lidem. No a každopádně tuhle část už mám jako jakž takž natrénovanou, jak můžete vidět, tady už se málo kdy jako spadnu nebo zabiju, takže tady je to celkem v klidu. No ale potom ty kolečka, ty už jsou docela těžké, no tady tohle, takže uvidím, jak se mi to podaří teď, tak tady tohle je easy, teďka tady tohle už je docela těžké, to už je rychle a tady tohle je nejtěžší lidi, tohle je nejtěžší, ale dobré, dal jsem to, takže jdeme na obskoky, let's go, ok, první obskok, druhý obskok, tak a třetí obskok, super, mám to, fuha, teďka už se to jenom bude zlehčovat, tak, druhý obskok, paráda, tyjo, paráda, lidi, mám to. Tak, teďka tady a jsem v zelené části, podívám se, jak daleko jsem v půlce. Jsem přesně v půlce, takže jdu to zkusit dát jako nahoru, no. Ale nevím, jak se mi to povede, tady je žebřík, OK. Tak, a tady jsou jednoduché skoky, snad to tady jako nějak nepokazím. To, já jsem ani nedýchal teď, lidi, omlouvám se, já jsem ani nedýchal, protože mně se zdálo, že se to hýbe normálně, ale dobré, nehýbalo se to. Tak, tady je to jednoduché, to je paráda, tak. Teďka tady a někdo dal fakt 4x čas, no to si děláte se mnou, já to chci vyskakat, prosím. Prosím, to je moje poslední šance dohrát tady tuhle hru. Prosím, někdo, prodlužte to, prosím, já... já už jsem byl nahoře lidi a někdo tam prostě dal 4. To je fakt šílenost tady ta hra. A já to dneska dohraju, já se dneska nezdám lidi. Tak máme tu další mapu a jdeme na ní. Já se dneska fakt nebudu zdávat a mně přijde, že ty začátky jsou vždycky těžší než ty, teda jo, ty začátky jsou vždycky těžší než ty konce, protože na konci nebo spíš uprostřed to bylo úplně jednoduché mi přišlo a jako začátky jsou vždycky těžké mi přijde, takže zkusím teďka proskákat ten začátek. No uvidíme jako jestli to zvládnu nebo ne, no tady teďka jsou tady tyhle bloky, co mě zabijou, ty zářící, ale zatím se mi dal, OK, tak opatrně, super, teďka tady hopsnu, tak super, a jsem na oranžové, jsem zatím první, tak uvidíme, jak dlouho mi to vydrží, tak jdeme na to, kde teďka tady na ten, jo, na ten kroužek a tady jsou kroužky a tady jsou ty zase zářící bloky. Takže hlavně opatrně, hlavně radši půjdu pomalu, než abych to speedrunoval a potom umřel jako, to je vždycky moje pravidlo, v čeho se držím. No ale teďka půjdu asi nahoru, jo nahoru, paráda, a jsem na fialové, jsem přímo v půlce lidi. Tak doufám, že to teďka zvládnu, jinak už fakt nevím, jako jestli to nezvládnu, tak už fakt nevím. Ale teďka mám skočit sakra kde, teďka mám skočit asi dolů. Cože? No tak to jsem třeba nepochopil lidi, ale nevadí, jdu to zkusit ještě jednou, tady to mi nepřijde tak těžké upřímně, takže tohle mám velkou šanci, že to zvládnu. Tak lidi, už jsem tady na těch kolečkách, tak uvidím, jestli ho teďka přeskáču nebo ne. Jestli ne, tak mě to fakt naštve, protože jinak už to nestihnu, protože tady zase někdo dal double time, tyjo, prostě, že to je zrychlené. Takže pokud to teďka nezvládnu, tak už to asi nezvládnu nikdy, tady tuhle mapu. Takže jenom to zkusit. Tady tohle je to zákeřné, co jsem nepochopil, takže uvidím jako, co tu mám dělat, a spadl jsem. Takže GG lidi, GG, teďka už to asi nedám šanci dát, jako můžu to zkusit ještě jednou tady rychle přeskákat, ale je jako 2x rychlejší čas a k tomu ještě mám 3 minuty, no teď jsem ještě umřel úplně na začátku, nevím jak, ale asi budu muset zkusit jako další mapu, no, protože tady tahle už asi nevyjde. A fakt mě naštvala ta předtím, protože tam už jsem měl podle mě obrovskou šanci to vyhrát a nikdo to zrovna zrychlil, no. Ale tady tohle už nemám šanci, takže počkám na další. Tak lidi, čas ubývá rychle, 4 sekundy, tak 2, 1 a změnila se mapa, takže jdeme na to. Tahle vypadá ultra těžce, takže si myslím, že to nezvládnu. Ale jdu to zkusit, třeba bude lehká, uvidíme. Tak jdeme na to.
Tady jsou skokánky hned na začátku, tady plošinky a já vůbec nic nevidím přes všechny ty lidi, co tady skáčou. Takže uvidím, jak se daleko dostanu. Tak hop, zase pásy ty úplně nesnáším, ale třeba to zvládnu teďka, tak super, zvládl jsem to. Hop, jsme v dalším sektoru, OK. Tak teďka kuličky tady. To by nemuselo být těžké, ty jsou docela velké ty kuličky, takže to je v klidu, tak hop. A tady je nějaká rampa, snad se to pode mnou nepropadne, super, nepropadlo. Tak teďka tady, hop. Hop, hop, tak paráda, tyjo, zatím mi to jde, jsme v třetí lokaci, takže my už jsme v půlce skoro, my už jsme lidi v půlce, takže tohle by upřímně nemusela být vůbec těžká mapa, ale tady, cože, OK, tak tady to bude ultra těžké, jak to pod náma mizí, ale aspoň jsem zjistil, co je jako do půlky mapy a vůbec to není těžké zatím lidi, takže to je pozitivní zpráva, to je hodně pozitivní zpráva. A podle mě, jak se dostaneme přes ty lasery, tak už to nebude tak těžké, protože ty lasery jsou podle mě jediná těžká věc, co je tady na té mapě. No a super, vidíte, co se stalo, no. Tak teď jsem tu znova, bohužel mi to spadlo, no ale nevadí, máme tu další mapu a tahle vypadá už teď hnusně, takže jdeme na to, jdem to zkusit, tam ta vypadalo docela lehce, ale bohužel mi to spadlo, takže já mám fakt štěstí lidi, fakt mám na to štěstí, takže bohužel musím to dát znova, ale tohle upřímně by nemuselo být tak těžké, hop, super, dal jsem to, paráda. Tak, teďka tady nahoru, tady jsou zase lasery, doufám, že se o ně nechytnu, tak nechytl jsem se, paráda. No a teďka tohle je sakra co, tohle jsou obskoky nahoru, tak to už bude těžké. Ty obskoky nahoru jsou asi jedna z nejtěžších věcí v Robloxu, protože musíte to obskočit úplně perfektně, musíte správně vyskočit a jako ty obskoky do boku nejsou tak těžké za mě, ale nevím, třeba to někdo má jinak, ale zkusím to teďka dát znova, takže teďka musím tady, tak hop, rychle, tak super, mám to. Teďka tady lasery, boom, mám to, no a teďka tady tohle, to už je fakt jako těžké, jsou tady tři a zase mě to zabilo, takže já nevím, jestli to mám zkoušet znova, ale jako můžu to zkusit zkoušet znova, ale myslím si, že to nedám, protože tamto ty obskoky jsou fakt už síla, no a já jsem se zabil už i na tady tomhle, takže jdu to zkusit, dokud nedám ty obskoky. No lidi, vypadá to špatně, zase jsem umřel na obskokách a zbývá jako minuta, takže vůbec nevím, jestli to zvládnu, no 40 sekund a ještě je to 4x zrychlené, takže to už určitě ne, takže počkáme se na další mapu a doufám, že bude už konečně nějaká lehká, protože já už to fakt chci v dnešním díle překonat, jako to už není možná, abych to nezvládl, ale tady tahle mapa nevypadá těžce, takže jdeme na to, 7,5 minuty nebo 7 minut 50 sekund a snad to zvládneme, takže jdeme na to. Tak je to tady úplně černé, takže moc to tady nevidím, ale zatím to je úplně jednoduché, tady obskok jednoduchý, takže jdem na to, tak tady další obskok, snad bude jednoduchý, jo, je, super. Tak teďka tady zase svítící bloky, ty mi moc upřímně nejdou a já nevím, jestli to mám obskočit nebo co mám dělat, ne, nemám to obskočit, super. Tak mám to a jo, tady jsem dostal nahoru, OK, tak tady hop, tak super, jsme v další zóně, tady nahoru. Tak teďka tady jsou nějaké lávky, tohle nemusí být tak těžké, pokud tady nebude nějaká jako vychytávka, co mě zabije, ale dobré, tady je to úplně jednoduché, tak tady hop, jsme v další lokaci, lidi, tohle zatím vypadá úplně nádherně, takže teď to nesmím pokazit. Tak tady jsou zase jako svítící bloky a fakt mám podle mě velkou šanci to tady dát, takže uvidím, ale jako nechci to zakřikávat, tak tady už je to docela těžší, tak hop, jsme v další zóně, let's go lidi, let's go. Tak tady je nějaký kruh, tady opatrně, hlavně teď nesmím už spadnout dolů, jsem už v půlce teďka, přímo v půlce, takže nesmím to teďka pokazit. Tak hop, teďka tady a co to sakra je toto, no to se mi vůbec nelíbí, na tom spadnu podle mě, ne, nespadnu, super. Fuha, to bylo docela těsné, tady jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, ale dobré, dal jsem to. Tak, teďka tady je to znova, takže tady musím skočit na ten blok a potom jít nahoru. Tak, tady blok nahoru, paráda, jsem v další lokaci a ještě zbývají dvě, nebo já už ani nevím kolik. No a tady vůbec nevím, co mám dělat lidi, tady nevím, co mám dělat, to je už ryb, když nevím, co mám dělat. Já počkám na tuhle holku, co udělá, ale no ona asi čeká taky na mě. A OK, tady mám skočit na tohle, takže jdu na to, tak, super, mám to. Teďka tady, hop,
Tak, prosím, prosím, prosím. Tak, ještě tady, hop. Ještě poslední lidi, to musím zvládnout. Tak, super, mám to, fuha. Já už se normálně lidi strašně bojím, že to nezvládnu, ale snad to zvládnu, snad to zvládnu. Tak, teďka hop, hop. A jsem v další lokaci, nejsem, teď jsem v další lokaci. Předposlední lokace lidi, to musím zvládnout, to je ten run. To je ten run, teď vůbec nevím, co mám dělat. Hop, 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 hop. Oh, poslední lokace lidi, poslední lokace, jsem tu, já jsem to zvládl lidi. Chu, prosím, že teď nespadl nebo mě něco nezabije, prosím, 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 že jsem to dal, prosím. Oh, já jsem to asi zvládl lidi, ale ne, nezvládl, já nevím, co mám dělat. Proč mi to neportuje nikde, No, jako já nevím, co teď mám udělat. Mám jít teďka nahoru, nebo teď tady už nejde jít víc nahoru, co to je? Proč to sakra nemůžu zvládnout? O ne, že to nikdo nedal, abych to nemohl zvládnout, prosím. Lidi, já nevím, co si o tom mám myslet, jestli jsem to dal nebo ne. Ale asi jsem to, jako zvládl jsem to, jako asi se to počítá lidi. Nebo já nevím, já fakt nevím. Jako můžu zkusit dát ještě toho, ale podle mě se to počítalo, protože jinak jako nevím. Ale teďka musím na tu krychličku. No a tohle taky nevypadá nějak extra těžce, takže jdu na to, tak, krychlička. A ona se ještě točí, no, lidi, myslím si, že už jsem to jako dal, myslím, že se to počítalo, jestli mě zhejtil v komentářích, tak doufám, že se to počítalo, protože jinak nevím, co to jako mělo být, protože to svítilo zeleně ten timer, a nevím, když to svítí zeleně, tak jestli to nemůžu dát, nebo co to je, ale byl jsem nahoře, takže lidi, jako já si myslím, že pro dnešní video by to stačilo, konečně jsem dohrál Tower of Hell, aspoň jednou. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát like, odběr, napsat do komentářů. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.